Další je Petr Baxant. Dobrý den ještě jednou. Já nevím, kde začít, je to mnohem díl než na 5 minut, ale já si myslím, že my bychom se měli zamyslet na to opravdu jako lidé, ne jako technici. Jako politici máte možnost nějakým způsobem rozhodnout jako lidé a nejenom jako ti, kteří jsou nastaveni normami, nějakým systémem, který někdo někde rozhodl. Já tady mám poznámku o tom, co vlastně, jak se nám do toho míchají ty normy a zákony. My jsme se na něčem domluvili, nebo respektive skupina určitých lidí, určitých odborníků se na něčem domluvila. Jak velká ta skupina byla a na čem se domluvila, jestli s tím souhlasila jiná skupina, je vždycky otázka. Nechci uvádět příklady, ale vždycky se najde někdo, komu se to nehodí. A může ta skupina být malá, ale může být taky hodně velká. Malá skupinka se domluví na tom a druzí, velká většina, je musí poslouchat. A já mám někdy pocit, že tady opravdu malá skupinka se na něčem domluvila a ta velká skupina to musí poslouchat a přijmout. Když se podívám jenom na normy a respektive fotometrii jako základ, nějakou řekněme, fyzikální metodu měření, tak ta stojí na velmi, velmi vachrlatých základech. To není o tom, že měříte délku, váhu, hmotnost, čas. Světlo je velmi, velmi komplikovaná veličina. To skutečně není jako vzít tady ten ovladač, tady ho posadit a říct, je tady nějaká osvětlenost. My se tady bavíme o kelvinech, bavíme se tady o luxech, bavíme se tady o kandelách na metr čtvereční, ale můžu vám říct, že ani po jednom semestru výuky světelné techniky ty studenti neví, o čem mluvím. A my tady máme o něčem rozhodovat. Já bych věřil těm, kteří skutečně na tom pracují desítky let, na ústavech, na výzkumech a říkají nám tvrdá fakta jejich opravdu seriózní práce. A ne tomu, že prostě my si myslíme. My si můžeme myslet, co chceme, ale realita je taková, jakou vidíme. Zkuste si sami projet autem a podívat se, kolik máte teda, jak máte znečištěné přední sklo. Jestli jste tam, kolik tam napočítáte toho hmyzu. Zkuste si sami, kolik napočítáte doma hmyzu u rozsvícené lampy. A jestli teda ta lampa nepřitahuje hmyz, tak je to potom v pořádku. Ale já mám zkušenost, že prostě přitahuje. Já bych byl moc rád, než mě čas vyprší, požádal vás, politiky, senátory, kohokoliv, aby jsme mohli vyzkoušet, co to udělá, když zhasneme. Třeba na hodinu, na dvě, na tři. Když dokážeme jednu noc nesvítit, bude to paráda. Možná bude Česká republika předsedat Evropské unii, je to v plánu, a možná můžeme světu ukázat, že dokážeme žít chvilku bez světla. Já nechci, aby se zhaslo definitivně a ode dneška, od zítřka už se nesvítilo vůbec. Ale má opravdu smysl svítit, když spíme? Jako kdo z vás spí a má rozsvícený celý dům? To není ekonomické ani logické. A kdo z vás má doma zvířata, tak nejspíš ví, co to je, když se střílí ohňostroje. A taky bychom asi nebyli rádi, kdyby se střílili ohňostroje celou noc nebo celý rok, pořád. Ohňostroje je nějaká zábava pro určitou skupinu lidí a hromadě dalším lidem vadí, ale přesto střílíme. A se světlem, my máme v podstatě světelnou show 365 dní v roce. Ulice jsou prázdné, lidi chcou spát a my svítíme. Já bych apeloval na to, aby ta potřeba svítit byla opravdu navázaná na lidi, na tu veřejnost. Veřejnost není prázdné náměstí. Veřejnost jsou lidé, kteří na té ulici jsou. Ne to náměstí, protože je podle normy zařaděné do nějaké třídy. To náměstí si můžete zařadit kam chcete, ale když tam nebudete mít lidi, tak je zbytečné tam svítit. Takže já si myslím, že v době, kdy normy vznikaly, asi nikoho ani nenapadlo, že budeme mít technologie, že si můžeme za pár korun pořídit každý čelovku, auta, které mají ty miliony měsíců, nebo kandela na metr čtvereční na předním světlometu, že se bavíme o době, kdy, když Edison vymyslel nebo patentoval žárovku, ta žárovka vyráběla jeden lumen z 1 W. Pak se to zvedlo na nějakých třeba 13, 20 a dneska ta ledka má 200 lumenů z vatu, ty nejlepší.
Ale pak se bavíme o tom, že nám vadí, že jenom stolu menu, že už to je blbý teda, že už to bude ekonomicky nezajímavé. Ale prosím vás, je to pořád 100x víc než ta Edisonova žárovka. On do toho šel i za tu cenu. A my bychom měli jít taky za tu cenu, že to vyzkoušíme a že nám to něco přispěje. Takže já si myslím, že tady nemluvíme jenom za lidi, ale skutečně jako lidé, inteligentní bytosti a v podstatě někdo, kdo by měl zastávat tady všechny, nejenom prostě mého souseda nebo moje děti doma, že bych měl zastávat i toho svého psa nebo i svého komára, který mě možná v noci obtěžuje, ale on tady asi má stejný práva na život jako my, mravenci, včely. Tohle to jsou všechno věci, které sice nejíme každý den, ale oni pro nás pracují 365 dní v roce a pracují, i když my možná spíme. A to si myslím, že je důležité si uvědomit. Tak čas. Děkuji za pozornost a přeji, ať jsou vaše rozhodnutí správná. Děkuji.